Naše střední škola informatiky, poštovnictví a finančnictví Brno, získala peníze z evropských fondů v rámci IROP a společně za spoluúčastí Jihomoravského kraje zrealizovala projekt Junior Centrum Excelence kybernetické bezpečnosti a IT střední školy. Součástí tohoto projektu bylo jednak vybudování výukové laboratoře pro kybernetickou bezpečnost, ale také revitalizace celé Wi-Fi sítě ve všech 13 objektech školy. Celková hodnota dotace z evropských fondů byla 39 milionů. Centrum obsahuje výukové laboratoře, videokonferenční místnost, technologickou podporu tvořenou serverovnou, zázemí pro vyučující a výukové prostředí C-Lab. Toto centrum nám pomáhlo v letošním roce, kdy byla covidová krize, připravit plnohodnotně žáky maturitních ročníků v praktické maturitní zkoušce. Protože oblast informační bezpečnosti je v současné době velkým problémem, využíváme tyto laboratoře nejen pro výuku tohoto oboru, ale využíváme ji pro výuku všech oborů napříč školou. Centrum využívají i partnerské školy z Jihomoravského kraje. Má výjimečnou hodnotu v tom, že můžeme jednotlivé úlohy opakovat v čase a vracet se k tomu, co je potřeba procvičit, jak distančně, tak i prezenčně.